Heavy Barrel je hra na NES. Je to hra na přání od Martina tady. A já ten název znám, ale nevím teďka, co to je za hru. Myslím si, že je to nějaká střílečka vojenská. Asi si budu muset posunout v obraz, jak na to koukám. No jo, je tady granát. Zřejmě žádný nastavení tady nebude. Takže pro jednoho. Oh, je intro. Mise. Znič nepřátelský podzemí. Nějakou základnu podzemí. Co to je? To je sakra. Nějaký lítající barely. Počkat, já si to pauznu, přesunu si tu kameru. Tak, teď už je všechno v pořádku. A když mám teď čas, tamhle mám životy vlevo dole, pak skóre asi B, to nevím. To budou ty granáty, asi. A Ačko nekonečno, to bude nějaká základní zbraň asi. Zkusím hodit granát. Jo, jsou to granáty. B jako bomby. Nevím, co to... Bych čekal třeba vojáky, že proti mně půjdou, ne? Takovýhle lítající divnosti. A už jsou tady. Ale něco z nich padá. Dva klíče jsem sebral. Já teď jsem si doplnil granáty. Počkat, počkat, takže mám zase jenom dva klíče. Když jsem jich měl víc. Uvidíme. Tři klíče. Když seberu čtyři, tak se mi doplní bomby, nebo co? Počkat. Jo, já mám něco jiného. Takovýho házecí plamen. Ne. Teď se mi ubil. A počkat, teďka mám něco jinou z... Já jsem měl rozprašovat, do prčic, no, už ho nemám samozřejmě. Tak počkat, ještě to nechápu. To sakra, co to je, takový zameták. Ne, počkat, počkat, já to nechci. Já chci nechat tohle, to se mi zatím líbí. To radši brát nebudu, kdo ví, co by to udělalo. No, to zametá pořádně. Blbý je, že mám jenom 79 návodů, ale já to stejně nevyplýtvám, to dřív umřu, to je mi jasný. Já to chci sbírat, ale bojím se. To je nějaký poloviční budík tohleto. Musím potom zjistit, co to. Kutuník. Dobrý. Tenhle ten zameták to všechno sejme v pohodě. Po mně moc nestřílej zatím, takže je to dobrý. Ale teďka, jakmile jsem to řekl, tak všichni víme, co se stane. Druhý, třetí klíč. Vypadá to docela hratelně. Zatím je to takový hodný na mě. Normálka, já to věděl. No, aspoň teďka už můžu sbírat věci. Si sedne a kouká na mě. Takže poloviční budík, když seberu. Mě to sebralo jeden klíč. A to je celý. Já tamhle skládám zbraň. To byla asi nějaká součástka do té zbraně, to jsem si nevšiml, než jsem to sebral. Tady bude boss. Radši jdu stranou. Nějaký tank, který mě ze zhora přejede určitě. Něco to je a jede to ze zhora. A vypadá to, no, moc jako tank, ne, no. Co to bylo? To byla střela toho člověka, ne? Ježíš, se tam motá. Takhle blbě. Počkej, to jsem se neměl připojovat. Ale ještě to tak jako zkouším teprve. No, ty vojáci jsou samozřejmě nebezpečnější než celý boss. Tak takový jednoduchý nebude. To bylo divný teda. Ten boss vybouchnul a pak ještě po mně vystřelil. Jenže já tady mám otočený zase tlačítka, to je špatný. Čekaj, já si to musím předělat. Je to tenhle emulátor, kde to vždycky předělávám. Kde to je? To je to asi... Input?
nastavení. Jo, tady to taky občas přidělám. Takže PA předělám na takhle. A teď to už bude. To byl ten jediný důvod, proč mi to nešlo. Takže teďka můžu začít od začátku. Už to odmah. Já se to připojím. Já jsem se, že když už tak startem, že se připojím, tak mě zapte. Nebo počkat. Ještě budu testovat. Tohle vypadá kontra zase. No, do díry. Jo, a teďka se tady zjistím. Takže já mám tamhle dvě součástky. Vemu budík. A sebere mi to klíč. A nic jinýho. Počkat. Jak to, že teď mám rozpršovač? Předtím mi to sebralo klíč a neměl jsem nic. Sebralo klíč? Mě to dává jiný zbraně? Tak já nevím. A tu zbraň proč tamhle mám? Nerozebrám to. Asi když to seberu nebo složím dohromady, tak budu mít třeba život. To je divný. Takhle si dostanu někam skoro nikam, ale dost daleko. A nebudu mít šanci to dohrát, jo? Protože čekám, že to dohraju. Tak. Teďka už nebudu zkoušet ani druhý tlačítko, kterým bych to mohl odmačkat možná. Radši počkám. A od začátku budu dávat pozor, s čím skládám tu zbraň a tak. Vypadá to, že tam není nekonečno nepřátel, takže můžu vždycky jako odprásknout a pak chvíli čekat a přemýšlet. A nebo tam lezou hrozně pomalu. Tak, a teďka už na ostro. Musí hodit na kraj toho ostrova místo, aby mě hodili rovnou na střechu té základny. Tohle to nevím teda, co to má být. Nějaký radary lítací. Naštěstí to nejde úplně po mně, lítá si to tam jenom tak jen tak. Když už budou lidi. Když se beru klíče. Ještě nemám žádný kousek zbraně. Jak to, že se to změnilo? To jako časem se to samo mění, nebo co to znamená tohleto? Jak to? Jako, že přesto běžel ten člověk, tak mi to zničil? Co to je? A toto mi dodá jenom ty granáty. Když je to takhle změnilo, jo, mi je to změnilo. No, no nevadí. Tak zatím furt nic nevím. Klíče budu sbírat. To. Třeba časem to schnije a změní se to. Nebo on to změní. Ne, tak on to taky nezmění. No a teď to seberu. Mám 3 klíče. A žádnou zbraň. To změnilo prostě granáty. To mi asi náhodně dává něco. Seberu si. Já to nechápu. Nech mě, nech mě. Jo, tohle chci. Tak ho tam nechám radši. Já jsem jenom k tomu nějak přišel. A ono se to samo změnilo. No. Je zajímavý. Já si přijdu blíž. Ono se to odemkne. Tohle se neodemyká zrovna. Nech to? Co je? To nějaký nefunkční tohleto? Dali mi sem rozbitý věci. Tak teď, když to chci zkoumat, tak to asi nefunguje. Dál mám moji oblíbenou zbraň. Tak třeba? Prostě je to náhodný, co z té bedny vypadne asi. Ne, jsem se ustřelil vedle. 64 nábojů to nevyplejtvám. Nemusím šetřit úplně. Tak, tady máme testovací bednu. Přijdu blíž. Už mi přestaly fungovat bedny.
počkej, ale ona pod tím vypadá jako, že je jednička, to je blbost. Jo, protože nemám klíč. Já už to chápu. To je klíč, kterým odvírám tuhle bednu. Ježišimaria. Asi. Vzal jsem si předek zbraně. Když přijdu jenom takhle. Já to nechci, ale se, no teď už to asi nevyzkouším, nemám klíče. Jsem to chtěl jenom odevřít a nesebrat. Jestli mi to sebere ten klíč. Asi jo. Takových beden a žádný klíče. Tak, jsem si jimul. Tenhle tady machruje, tak ho zametu. Tady budou nějaký klíče rozhodně. Tak. Nemknu a nechám to tam být. Furt mám to samý. No a teď mám to sbírat nebo ne? Mě to... Nepoznám, co to udělá, jestli mi to dodá ty granáty nebo speciální zbraně. To dodalo zbraň dole, do skládačky. To je asi náhodný. Já totiž nechci jinou zbraň. Tenhle je dobrý zameták. Tak. Usmažit. Usmaženo. Dobrý. Tak to bylo rychlý. To asi nebyl úplný boss. Minule mě trochu vyděsil, já už mám jenom 10 nápojů. Tady jsem klíč. Když to rozbiju takhle. Stačí jeden granát, no. Tyjo, 9 nábojů. Tak už jsem ve stokách. Bedny jsou tady, klíče nejsou nikde. Bude někdo nahoře a dole. Nebo tady nebude vůbec nikdo. To je taky možný, tak. No a tady jsem minule už nedával pozor. Jo, jsou tyhle ty lítací. 5 nábojů. Šmarána. Prčic. Trošku zmátla ta plošina, já jsem myslel, že se to tady zastaví, že tam budu muset jít potom. No to jde furt dál. Hezky, ono to sejmulo na takovou dálku ještě. Tady byly prostě tyhle střílny, které nejdou zničit. Jdou? Aha. Na druhou už jsem neměl energii. Oni mi úplně přestali dávat klíče. Od té doby, co jsem přišel na to, k čemu jsou. Už mi je nedávají. Přijdu se ty lítáci, že jo? Ne, už jsem dole. Jak to, že ho to nesejmulo? Klíč. Červený dáma klíč. Máme další klíč, asi teda vemu. Ne, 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 já si chci teďka vybírat bedny. Tak teď nevím, co mi to dalo. Vůbec. To chci jenom odemknout. Mám dva klíče. Jeden klíč, to odemknout. Je to nějaký červený. To jsem sebral i předtím. A nic mi to nedalo. Granáty mi to dalo. Plno granátů. Aha. A ještě rozprašovací granáty. Ještě jeden granát. A teď mi bude někdo otravovat. Teda ještě jeden. Jednu bednu ještě. To připadá, že to furt stejný. No, samozřejmě, to je furt stejný a dává to různý věci. A lítáky nemám rád. Ty nemají omezení, lítají si kudy chtějí. Sakra, teď se mi to vymstí. Jsem to netrefil hned, jak jsem potřeboval. Ale naštěstí, hele klíč. Naštěstí jsem to ještě dal. Si třeba tohle tady dole. Počkejte, neotravujte, teďka se tady odmykám bednu. To je furt to samý. Furt to samý a dělá to jiný věci. Život!
Aha. Tak to je jako náhodný, prostě otevřu bednu a něco tam bude. Nevím co. Nahoru to nevede. No takže nemusím vůbec taktizovat, takže prostě beru všechno. A co se mi líbí, to si potom musím nechat. Sakra, tohle je nebezpečný, že si něco vemu. Ale tohle je taky takový zajímavý zameták, jenže si to teďka nemůžu nechat. Protože chci prostě další věc. Tam mi to třeba přebije, samozřejmě, no tohle třeba nechci. Tam to bylo lepší, místo toho granátu. Ale taky chci poskládat tu zbraň, anebo život si chci vzít. A ještě by mě zajímalo, jestli ten život v té bedně byl furt. V té samé, anebo je pokaždý někde jinde. Jsem si měl radši zapamatovat pro případ, že by tam byl vždycky. Tohle bude těžký. Mě nemůže trefit, on je blbej. No, jenže já jsem ho stejně nestihl zabít. Kdybych mohl zkusit hodit granát, že jo. Taky bylo občas dobrý. Ale třeba se taky trefit bych mohl. No. Klítáky nechci, tady zase někdo vyleze. Je tam připravený pro ně, to vidím. No jo. Oni ještě skáčou dolů, nebo co to dělají? Sakra, to je lidí. Mohl ještě někdo vylíst? Tady už asi ne. V prostředku radši nebudu. Tak tam to byl asi boss nějaký polo. Radši budu střílet, jestli tady něco nevylítne náhodou. Tohle už taky vypadá bosácky. A šá to na mě, jak to, já jsem se tam zasek dole. Já když duším mu dolů, tak se tam zaseknu. Sakra, jsem chtěl slidovat po zemi a ono se to takhle zaseklo. Nedokonalost v ovládání jedna. Teď ani nevím, jestli chcípnul nebo co se stalo. Asi chcíp? Ne, nechcíp, by tam nic nebouchalo. Mě prostě jenom zabil a šlo se dál. Zase díra. Do samých děr tady lezu. Už jsme se venku. Kole, tady bude boss. Ne, nešají na mě. Co to tamhle je na těch kolejích? Čelo si tam. Teď to nebylo červený. Tak jsou různý. A nebo to je jenom proto, že jsem jinde, že je tady jiná paleta barev. Ještě jsem to nedekodoval, tohleto. Ment. Potřebuji, že jsem se střel z toho vozejku. Jo, mě to zabíjí i ty trosky. Tady to jsem chtěl. To je nic. Tam je prostě nic a kvůli tomu jsem chcíp. Výbušnej vozejk, to je strašný. A radši zabiju jenom toho jezdce. No, taky granáty rozbuš. S rozbuškou pěkně. Vozejky už nechci. Tak mě sem samozřejmě dá, ještě mě to málem zabilo. Mám klíč. Teď pojede vozejk někde. Tak si pryč. Tudy to nejde. Musím to na kolem vozejku. Co to je? Nějaký dělo. Neotravujte tady vy vozejci. Budou otravovat. Nechci zabíjet tady to. Stejně nestihnu prohlídnout, protože tady otravuje všechno. Vezmu si bednu. Smrdí to nekonečně vojákama tady. Normálně těma vozejkama. Ty mi dáš klíč, rovnou si tomu bednu. No tak to předtím mělo asi jinou červenou barvu, jenom kvůli tomu, že to mělo nějakou jinou barvenou paletu. Sakra, to je dobrý, tohleto. Prostřelím to na druhou stranu. Prostřelím. Takový rozprašovák. No a to je... Prostě mi to připomíná kontru. Celkově. Trošku i tou hudbou občas. Ono, ježišmarja, já jsem zapomněl, já jsem se tady rozvášnil a zapomněl jsem, že to mám omezený náboje. Krucinál. Co je? Ježiši, co to? Já jsem složil tu zbraň. Takový dělo. Jo, tam mám nějakou životnost, tak dlouho s tím můžu střílet. Já mám granáty, ale.
úplně nevadí. A na to, že to skládám tak dlouho, tak mám docela malou životnost. A to mě zabije, to mě zabije. Všichni kapci. Mě klíče. Ne, nechám tě žít. Klíč, tebe žít nenechám. Všichni si vemu, sakra, už mám málo. Taková roura. Já už nemám, roura mi došla. Ono vypadá, že mi to ubejvalo, i když jsem s tím nestřílel, že to bylo jenom na čas. To jsem mohl pořádně zametat. A tady bude boss. Tady bych to potřeboval, jsem měl běžet rychlejš. Nebo to sebrat až tady před bossem. Já jsem vůbec ani netušil, že už to můžu mít. A na to, že tady jsem v bezpečí, radši pryč. Ještě, že rychle umírají. Dobrý. A jenom jeden život, to je blbý. Třeba bych sebral další. Ale tady, jestli bude zase klid, tak to bude dobrý. To bude zdíra. Hodím tam jeden granát, nebudu se tady s tím párat. Jestli by mě to zabilo, ty trosky, asi jo. Jsem tam neměl stát tak blbě. Sakra, nějak moc lidí. Já mám totiž tušení, že oni, když se mě dotknou, tak mě zabijou, takže radši to nechci riskovat. To jsem nečekal, že má takový pokročilý zbraně. No tady už jsou zase červený ty bonusy. Já musím sebrat ty ostatní věci, bohužel. Život mi to nedalo. Dalo mi to plamenometem, je taky dobrý. Počkat. Ježíš, já do toho vlezu, jsem chtěl udělat granát, no, kdybych používal normálně furt ten plamenomet. A nevím, kolik mám připojení. No, druhým tlačítkem se připojit nejde. Ne, to už tam čekat nebudu. Je to vůbec zničit? Tamhle to vypadá jako nekonečno nepřátel, to už je horší. No to vidím úplně mimo. No, to budu házet granáty za obraz, no. To je největší zábava. Cíplo to. Dobře. Ne, nekonečno, ne, já jdu pryč. Tady nebudu, to jsme si nedomluvili, nekonečno nepřátel. Počkat, hele, to dělo je blbý. Ne, tak to si ho zabiju ze strany. Je to vůbec. Uf. Já se toho musím bát, toho všeho, co tady vybuchuje. Já se toho nebojím. Nula životu, sakra to. Počkat, já jsem se připojil vlastně, no. Tak to už jsem měl minus životy. Zase nějaký výbušný vozejk. Tak já nevím, vypadá, že mě to zabíjí, ale dá se, že ani ne. Konec. Zase nějaký pavouci zase. Spíš nějaký roboti. Nedostatek klíčů furt. Ale on je na stan. Oni mají tyhle ty blbý granáty. To jsou ale hodně blbý granáty. On je na tom. To musí mít granát. Ještě se tam musím jako trefit. Na nějaký zdi? No, konečně. To je nebezpečný granát, tohleto. Já myslel, že hází granáty, já už nevidím ani. Tak tě zabiju ze spoda, když seš tupej. Klíč, tak, to jsem přesně potřeboval, ale musí tohle. Tak když hodím bombu, tak to hodí tohle. Můžu to hodit víckrát. Bude mě zabíjet vlastně asi ty, co jsou všechny kolem mě, to je dobrý. Půjdu pryč, tady se zdržovat nebudu, tam. Tam dole je mozaik. Mozaiky nemám rád. Pavouci. Ježíš, já už zase nemám, já jsem chtěl házet ty věci. Když umřu, tak nic nemám. Ten vozek nic nedělá. Jo, on hází ty brouky. Tak, už doházel. Klíče. Rozprašovací granát.
A zase tohleto, ten zametač kulatý. A tady jsou další dvě bedny. Já jsem si říct všechno, takže to asi nebudu mít, jo, samozřejmě. Boss. Jak to? Co to je? Vždyť mělo být po něm. Hoří, se tam objevil novej. Byly dva jako. Co je? Zase mě to málem sejmulo. Já si myslím, že tohle by mě nesejmulo, tyhle ty trosky. To jenom od granátu nebo od bíchu, od tanku a tak. Počkat, co si vemu? Vemu si to druhý na schvál. Nevím, co mi to dalo. Asi maximum z těch speciálních střel, nebo tenhle plamenomet, no. To se mě hodí granáty, na to nebudu plejtvat takhle, když je to bezbraný. Ježíš, zase výtah. Tady budou zase lítáci, ne? Ale já mám zametač, plamenovej. Nikdo nejde, to je ještě strašidelnější, pak nevím, co mám čekat. Taky nic není. Obyčejný nepřítel. Zatím to vypadá jednoduše. Ne, jezdící dělo. Já nemám granáty, takže musím ručně. Tady zase pojedou lidi. Ne, jen takhle blízko tam nebudu. Teda ne. Další schody. Půjdu až ke mně. Kolik mám nábojů, nevím. 51, ale to ještě dobrý. Co to? Fuj. Tak to jsem měl štěstí teda. Tyhle ty rozprašovací výbuchy nejsou vůbec bezpečný pro mě teda. Má barevný, počkat. Ten červený granát takhle vybuchuje, aha, oni to mají rozdělený. Takže druhý připojení. Ale už umím rozeznávat granáty, no, takže červený granátu se musím bát. Kam zalít? On už se nevrátí. Že by to fungovalo tak... Ne, červený! Co zalítne za obraz, to už nevylítne. No, tam ten tam sedí furt. No, utíkám před výbuchem a přímo do náruče tady toho nepřítele. To není dobrý. Teďka už zase nemám tu obranu, teďka už mám normální granáty. A ani červený nemám. To je zase výtah. To je výtahová hra, tohleto. Doufám, že to tady bude zase bezpečný. Nevím, jestli se dostanu ještě k další tý velký zbraní, protože zatím mám jenom pažbu. A sakra. To už ho musí zabít. Dvě dávky granátů ho nezabily. Ale děla jsou furt lepší než ty vojáci, který ke mně lezou. Sakra, to neznamená, že mě se máte posílat furt, ale... Proč utekli? Už jim tady skončili kole, jo. Jsem si je chtěl zrovna vychutnat. Kdybych věděl, že utečou, tak nebudu plejtvat ani granáty. Já mám zase flusátko a žádný klíče. Teď přijdou červený, já odsejtím toho červenýho. Ale tohle vypadá úplně stejně jako na začátku. Já tam nedostřelím. A oni mají taky omezený dostřel. Aspoň nějaká spravedlnost. Jaj. Asi to budu řešit granátama. Já mám tady ty klíče sbírat nějak někde, já nevím kde, protože... No, už mi je sem dali, už je to dobrý. Mám tady kus zbraně. Výbušný granáty, teda oni... Všechny granáty jsou výbušný.
Tady v tom prvním, který bych tam nechal, ta bedna, v tom bude živ. Aha, tak tady už nebude nic. Škoda. Ale čekal bych to tak, jako, že jsou tam tři bedny a za nima klíče a já se k té poslední už nedostanu a měl jsem ji odevřít hned, protože tam byl určitě život. Jestli je to takhle promakaný teda. Teď chtějí, abych si vzal hned tu první bednu. Já si mu tuhle. A hned mě zabijou a hned nic nemám. Ty, jak se proti tomuhle mám bránit? Já tam nedostřelím, nedohodím. A tam prostě musím. Když půjdu blízko k němu, tak on mě zase ale nemůže zabít. A co ten dole? Jak to, že tam není? Kam zmizel? Budu další. Ne, naštěstí ne. Tady jsou nějaký děla nový. Já jdu pryč, ale nebudu ničit. A teďka to chci zničit. Já nemám čas. Já umřu. To nešlo. Připojit. Kolik je tam připojení? Tohle bude určitě už poslední. Já si chci zkusit zničit to dělo, jestli to vůbec jde. Nebezpečný. Ničí děla. Jde to. Ale je to těžký. Trvá to. Mám klíč, vezmeme si něco. Kousek zbraně, ale já to ještě služím nakonec. Tady jsem říkal, že něco přijede. Říkal jsem si v duchu, tady něco přijede. Ono to vyjede klidně až ven. To jsem nečekal úplně. Taky, že přijelo. Já vyšel tady jinudy. Nemůžu tady spadnout, doufám, do díry, do vesmíru. To vypadá, nemůžu. Ne, on se vrací. Uf, trošku mě to ožehlo. Tady pojede nové je. Proč já mám vždycky pravdu, tak já ho tam nechám být. Nechtějí, abych musel utíkat před ním a cestou zpátky zabíjet. No, tak tady jsou jenom lítáci. Ježíš, blbý granáty. V prostředku je bezpečno. Tak šel za obraz. Moment, já tomu moc nevěřím, že v prostředku bezpečno, ale... No tady jo, ale potom vejš už ne. No, ten druhý, ten napravo nějak nebouchá. Nějak už na to nemá energie. To ne, já musím počkat. Blíz tam. Takhle to zničit, protože jinak se to nedá. Já do toho ještě vlezu, mi ujela noha jenom, no, já věděl, že je to poslední připojení, no, to je jasný. No, takže teďka už to půjde líp, protože vím, že nemá cenu tam prostě špekulovat nad těma bednama a prostě si všechno vzít. A když mám dobrou zbraň, tak nevím, jestli si mám brát něco. Takže tam může být ten život, no, jenže já se nedal pozor, kde sakra byl, jestli on je tam, počkat, to se dá uvěřit. Co bude v první bedně, pak umřu, začnu znova, jestli v té bedně bude zase to samé. Takže první bedna. Co tam je? Tady ty rozprašovací granáty. Bedna. Tady ty házecí ohně. A třetí bedna. Kontra. Rozprašovák. Tak teď mě zapte a začnu znovu. Tady ty na začátku nešli odevřít předtím. Zapte mě. Oni se o mě zabíjejí, když blíkám, tak oni se o mě zabíjejí. To se dá využít. Aha. No, tak teď jsem zvědavý. Jestli tam bude úplně to samý, tak je to blbý, protože ten život nevím kde je. A jestli tam bude něco náhodného, tak je to dobrý, protože jsem si ten život nemusel pamatovat. Thank you.
To intro skončí nějak divně teda. Mě to donese na začátek toho ostrova a pak se objevím o 10 metrů dál. Kde jsem klíče? A jdu okamžitě testovat. No a teďka ještě jsem si mohl zapamatovat, co všechno tam byl do prčic. A to je zase jenom test. No, házecí oheň, to tam bylo, takže ono sakra, to je blbý, no. Že je tam přesně to, co tam má být. Kontra. To je blbý, takže teďka mě mrzí, že nevím, kde je ten život, no. No ale zase na druhou stranu. Když se to člověk potom naučí a bere si jen ty věci, které chce, tak je to zase dobrý z dlouhodobého hlediska. Takže to je super. A vždycky ví, kde... Ježiš, já se připojím. Vždycky ví, kde je ten život. Takže si ho vždycky veme. Takže to je vlastně dobrý. Pro mě to teď blbý je, ale jinak celkově je to dobrý. Tak nemačkat nic. Vždycky normálně. Od začátku v pohodě, může se tady jít pomalu, těch nekonečných nepřátel je tam jenom občas. Já to by měl jít nějak odmačkat. Ještě jsem neskoušel mačkat start nebo select. Ale startem bych se určitě taky připojil. Select by asi nic nedělal. To můžu zkusit, až se budu chtít připojit. Skutečně. Takže. Teďka pořádný pokus. Nevím, jestli tohleto vůbec mám vlastně zabíjet, jestli by nestačilo prostě jít dál, ať mě to tady nezdržuje. Takže tady to bude... Tady to budou ty granáty, že jo? Červený. Takže to je docela komplikovanější hra, než jsem si myslel. Že se tady musí pamatovat všechno a myslet na všechno. Tady byl házecí oheň, to jsem nikdy nevyužil, tak já si to nevemu. Tady byl ten plamenomet. Mám hodně klíčů, takže si to vemu. Ne, tak to je kontratáme, až je plamenomet. Poprvý v životě mě trefí přímo do kedlubny. A tady je takových věcí, počkat, tak to... Tři můžu odebřít. Pořád plamenomet. Asi ten granát. A tahle ta obrana. To si v životě nezapamatuju, to bych musel hrát tisíckrát. To je dobrý tohle. To kosí všechno. Sakra. To došlo. Klíče taky došly. Jo, takže výbuch mě nezabil naštěstí. Tak u čeho mě to zabil ten výbuch? Možná u ničeho, jenom jsem si to myslel. Máme klíče, tady to je podezřelá bedna dole. Takže máme si tuhle dole. Kousek zbraně. A tenhle klíč si nechám nadal. Kde budou počítat s tím, že už to člověk všude vyplejtval a dají mu tam ty tři životy, nebo něco takového. Třeba tady, kousek zbraně. Tohle taky nechci. Tak tady bude tank, asi radši vlezu tady doleva. Vypadá to, že mám zbraň napravo, to jsem ještě nezjistil, jestli střílem z prostředka člověka nebo ne. To bylo rychlý. Tenhle výbuch mě zabil. Nebo ne? Já už nevím. Bych potřeba vyzkoušet to. Tady potřebuji flusátko, to za chvíli umřu, takže to budu zkoušet. Abych zjistil, jestli... Jsem to hodil za obraz. Jestli střílím z prostředka člověka, nebo z té hlavně. Protože pak by záleželo na tom, jak se k tomu postavím. Když takhle stojím, tak střílím víc napravo. Mám zbraň v pravý ruce.
tady mám klíč. Co mu to druhý? Pořád plamenomet tady je. Jsem se bral znova. Protože mi to dodalo. Asi teda. Jestli tam jsou samotný náboje, to nevím, ale spíš jsem sebral tu samou zbraň, takže mám zase 99 nábojů. Jenže už jsem to zkazil, sakra. Předtím jsem měl ještě ten život navíc, který teďka už rozhodně nenajdu. No to tak rychle chcíplo, jo. To jsem měl tak účinný ten plamenomet. No, co se to stalo vůbec? Tohle mě neohrozí, jenom kdyby to byl červený, toho se musím bát, a sakra. No jo, to zhebná okamžitě tohleto. Dvě rány asi do toho stačí. Tady budou lidi, když jsou tady schody. Je šikmo, to zabiju víc. Je to účinný tohleto. To bych chtěl mít furt. Jenom teda nechápu, proč v těch bednách, když to odemknu, tak v tom není jako vidět, co to je. Když to takhle odemknu. Já odemknu i to druhý, abych to mohl porovnat. To úplně stejný. Červený granáty. A tohle byl život. Jestli jsem dobře viděl. No jo, byl to život. Takže život je tady nahoře za rohem druhej. Takže opravdu to vypadá všechno stejně. To nevím teda, proč to takhle vymysleli. Když už to odemknu a vidím to, už jsem stejně ten klíč vyplýtval a stejně to budu vědět. Vlastně nebudu, dokud to neseberu, tak to nevím, no tak asi proto. Klíč. Si nechám klíč na horší časy, tam totiž dál ty klíče vůbec nebyly. A byly tam bedny, ale to mohlo být něco důležitýho. Tady byl jeden líták, tak tady bude i druhý. A třetí. A čtvrtý. A klíč. 45 nábojů, abych potřeboval už doplnit. Ne, horem nepůjdu, tam mi někdo vyleze přímo ze zhora do hlavy. Takže si tady to asi odemknu. A seberu. Co mi to dalo? 3 životy. To byl život. Takže tady u toho rybníka spodem, jo, abych měl život. Může by. Jak se mi to nezdá, ale... Zase nedával pozor, sakra. Ale vypadá to tak, zdá se mi to. Nezdá se mi to, ale zdá se mi, že to tak je. Tady nabízej bedny. Jednu si vemu. Ne. Mám plamenomet ten, chci nic si brát nebudu. Až bude nouze. Já se vytáh. Bych tady měl zase nějaký fusátko divný určitě. Ty dělá, se to bude hodit. Tak. To nebylo dobrý, už jsem viděl, že jsem tam zakysnul. Čekám, já můžu být tady vlastně. Mě to neohrozí, doufám. To nemůžu trefit. To trefuje jenom kousek ze spoda, tady ze strany už to není tak vymakaný. Počítali s tím, že to budu zabíjet ze spoda, ne takhle zbabilé. Tady budu muset jít asi doprostřed a dělat to jako minule. Armáda sebevrahů. No, teď bych měl teda o 2 životy mít. Tam bude asi hodně životů v těch bednách, jenom je najít. A když umřu, tak ztratím určitě i všechny klíče a tady je boss. Tady budou ty chapadla. No tak předtím jsem ho fakt zabil, ani o tom nevím.
natáhni je. Vypadá jednoduše. Možná mám zabít to zařízení nahoře, a ne ty chapadla. Teď mu jenom ustřelím. Ne, bliká taky. A kdybych nepoužíval ty granáty a prostě jenom do něj střílel, tak byl klid. Wow! Ježíš, to stačily dvě rány a bylo by po něm. Zase život, takže všechny bonusové životy v tahu. Úplně zbytečně, tenhle byl jednoduchý. Stačilo vždycky počkat, až natáhne chapadla a pak střílet. Ale ne, já jsem ho potřeboval zabít rychlejš. To ani nebliklo a vybuchuje to. Já se vždycky lekám těch vohínků. Ty by měly být nějak rozdělený. Některý, který mě zabíjejí a který ne. A teď mám klíče. Teď si to tady vyžeru. Život. Vlevo nahoře život. A to už je třetí život a to už vůbec si nebudu pamatovat všechno, ale tady ten na začátku bych si pamatovat mohl. Že tady bude něco jiného. To kousek zbraně. Tady jsou ty jezdící vozejky. Nekonečno jezdících vozejků. Vybuchujících hlavně. No tohle nechci radši už. Potřebuji rychle pryč. A tam by mohla být zase zbraň. Tady jsem měl přece tady v tom levelu tu velkou zbraň. No plameno je dobrý. To si nechám. Tam je někdo zalezlej, tam radši nepůjdu, nevidím ho. Jedna rána je to mrtvý. Jo, tady jsou tyhle ty. Ježišmarja, fuj, to, ono mě to děsí. I když je to jako hodný, ten vozík mě zabil, jo, ten výbuch. Už vím, který. Bůh vozejku je zlej. Klíč, to chci. Prčič, co s tímhle? Dobrý, tamhle to bych... Mám tři klíče, jak budu plejtvat. Ne, já jsem to nechtěl. Já to nechtěl udělat, něco jsem za to dostal. Že by život. Mám dva životy zase. Já už to nepoberu, kde všude ty životy byly. Kolik mám na 66. Já si nechci nic brát teď už. Jsem všechny životy sebral. Nahoru. Všechny životy jsem sebral a... Mám tuhle tu zbraň, kterou chci. Jak to, že mě to teďka nezabilo? Já se toho bojím možná úplně zbytečně. Možná mě předtím zabil nějaká střela. Já jsem si toho nevšiml a doteď se bojím toho, že vybuchne vozejka a zabije mě to. On mě určitě vůbec nezabíjí, ten výbuch. Žádnej. Jenom z granátu. Jsou hodný granáty tyhle, ty mi nevadějí. Sice mi teďka máme spad na hlavu, ale já už mám maximum klíčů. Maximálně 4, tak doufám, že ho mám v zásobě. Jenom tam není zobrazený. Určitě ne. Uvidíme teď. No samozřejmě, že ne. Taky granáty, výbušní granáty. Víme, co myslím, že jo. 26 už plamenometu, jenom já si tady budu muset nějak si něco vzít už. Házecí oheň modrej, ještě tohle si domů, kousek zbraně, a 17 nábojů. Zase mám 4 už klíče, a už je tady boss sakra. To byl ten rychlej, že jo. Nevím, co to bylo, ale vím, že to bylo lehký. Jenže já mám 11 nábojů, to toho moc neudělám. Jo, to byl ten tank ze strany. A ještě mě kuchne. Já myslel, že na mě nedošáhne. Uf. Co dělá blbec, když už je mrtvé, ještě mě zabije, no tak to je podvod. Hlavně nevím, kolikrát jsem se připojil, asi snad poprvý. Tak zase jsem zjistil nové věci. Tohle odvírám zásadně granátem, který házím úplně mimo. A teď mě nezabije ten výbuch, protože tady budu přímo před ním koukat do něj do ksichtu a nic mi to neudělá. Takže výbuchy nic nedělají. Tady bude sedat. Ježíš, já mám o klíč navíc. Já myslím, že mě to
to, že mám? Co mi nenulujou? No ta zbraň vlastně taky ne. To skládání. A kontrácká věc. Tady bude určitě někdy život, a to musím vypíšet. Ne, nebudu to vyžírat. Mám tady kontráckou zbraň, to se mi líbí. Tak si nechám a půjdu dál. Ani to tady nebudu zabíjet, to je zbytečný plýtvání. No tady na to jsem určitě klíče už neměl. Ale ne. To je ještě nahoru. Špak. Jo, to je tenhle pavoukotvorec. No, výbuchy nezabíjejí, no, tak já se tady bojím zbytečně úplně. Tady bude někde ten na zdi. To bude určitě teď. No, samozřejmě, akorát, že jsem to udělal blbě. No, mi to tady... To jsem nechtěl. A ještě mě zabili. No jo, ono to ubývá tím časem. Všechno tady zametu. Žádný šetření. Se nestíhá posouvat v obraz, jak já jsem zabiják. Všechno vykuchat. Ještě půlka životnosti, půlka času. Žádný broukotvorec tady nebude machrovat. To bych si mohl vzít. Protože už mám víc klíčů. Abych to chtěl na buse. Co taky divný, kde si všechno vemu. Na bose, tak. A druhý boss. Tak se mi to líbí. Tenhle boss byl docela blbej, protože tam bylo hrozně málo místa. A tady mám dvě věci. Specialita. Kontrácká zbraň, no to jsem... Radši bych ten plamenomet, no ten je hrozně účinný. No, tohle moc účinný není. Ale zase to je rozprašovač, takže na ty lítáky a podobný to bude dobrý, nebo nějaký chumel lidí. Jenže tady budou děla a já to na nich všechno vyplejtvám. Ježiš, tady budou lidi. Takže mi to stejně nezbyde. Nebude dělo, tady jsou koleje. Ono přijede horem. Ježíš, já jsem chtěl za granáty. No tam nechám, nebudu plýtvat. Ono uteklo? Musím se... Co má znamenat? Pohodička, všichni umírají, v klidu. Pohodička nebyla moc, 49 nábojů. Tak co? Co teď? Teď už... Teď jsou tyhle ty sypači. Jdi pryč. Já je tam nechám, já nechci zabíjet. I když vlastně, no... Vlastně ono by se nic nestalo, že jo? Ten granátník. Fuj, přežil jsem to. A plitval bych náboje. No tak tohle mě zabije, to mě zabije. Tak zmizli. To úplně vypadalo, že jsem je netrefil teda. 30 nábojů, to je blbý. A nemám klíč. Budu mít fusátko za chvíli, tak to zjistím, z jaký strany střílím konečně. Dvoje koleje, takže dvě dělám. Přijedou ze zhora. A na nich to doplejtvám všechno. Tam to tam nechám, to uteče. 11 nábojů, no. Uteč. Já mám ještě tady ty kroužící bomby. To bych mohl použít tady, až přijedou. No, už mám flusátko. No, střílím opravdu z hlavně. Tak to se dá potom využít k něčemu.
akorát ten malej dosah, ještě, že mám asi delší než oni, no. Ale furt malej. Ale je taky dobrý, že oni jsou blbí tady, ty, co tam sedějí. Že oni střílejí celou dávku tím směrem, kde, kam jsou otočeni. Že v prostřed dávky nemůžou otočit dělo, takže jsou bezbraní v tu chvíli. Nemůžou oddělat. No a tady jsou všude bedny se samýma životama určitě, já nemám ani klíč. No, teď je tady 10 klíčů. Ta první bedna ta už zase nepůjde odevřít, tady žádná nebyla ani. Asi něco musím vzít, já chci nějakou kousek zbraně. No, tak a tohle? Rozprašovací granát. Ty moc nevyužiju. Zase to druhý, jsem dělal určitě minulé. Plamenomet! Ježišmarja! Asi minulé jsem hned umřel. Já tam nedostřelím, no, to jsem asi neudělal úplně nejlíp. Já mám taky rozprašovací, takže uděláme souboj granátů. Lehe, jejich vlastní medicína. Tenhle minule nějak záhadně zmizel. A udělal to znova. Nemám klíč, tady byl určitě zase život. Dejte mi klíč. Ajajajaj, klíč. Teď to bych chtěl projít dneska normálně. Sakra. Tak. Ne, haluzojně. Tam toho dole bych asi měl zabít, oni budou jinak otravovat, tak. To dělo, to mě taky bude otravovat přes celý obraz. Jo, taky zabiju. Moje stačily 3 rány. Kolik mám nábojů? 71, vyčistím v pohodě. Už jsem to vyčistil, aha, to nebyl ten dlouhý. Mimole mi to připadalo delší teda. To dělový prostředí. No, už mám klíče. To mě sem dají vždycky klíče a pak mi dají bedny, abych je vyplejtval. Já to nechci. Teď to nechci. Aha, tady... Jo, tady chtějí, abych si vzal nějakou blbost a nemohu zabít toho tanka. Na to vám neskočím. Pořád mám ty kroužící, ne, mám tyhle ty. No, jsem to hodil přesně k ním. Počkat, tady využiju, že střílím z pravý strany. Takže budu, až vyjede ten druhý tank, aby mě netrefil, ale já jeho víc. Takhle. Tak. Teď už nic nevyjede. Neutíkejte, nemáte tam líst vůbec. To nepřežiju. A to přežil. To přežil zázrak. Milion mrtvejch a já žiju. 26 nábojů. 4 klíče. To bude nějaký boss. Já bych chtěl bedinky. Co mě zabilo? On vystřelil tu raketu nebo co? No. Nevím. Tak jdeme dál. A tady už jsem nebyl. Nějaký zelený prostředí. Co je? Počkat, tohle je ale nespravedlnost. On je nahoře a určitě mě zastřelí, ale já ho ze spoda zastřelit nemůžu. Zkoušet to nebudu teda, jestli mě to zabije. Ale věřím tomu, jinak by tam nebyl. Ježíš, můžu tady víc. Ne, nahoru ne. Si vidíš, že střílí tam. Tak to budu se dělat takticky. A to je dobrý, že to jde takhle takticky. Já ještě nemám odhad v těch granátech, jak letěj daleko. To, on si tady vyjíždí klidně po jezdicích schodech. Já tam nemůžu. Diskriminace tohleto. Jestli jezdí po schodech, já nemůžu. To, navíc tam nejsou schody, ale nějaký pásy. Tam to házím zase moc daleko určitě. To pačic, takhle blbě. No, asi poslední připojení. Ty blbče, teď jsem střílel. Já
jsem tam nechal otevřenou věc a nemůžu nikdy. To byl život. Slyšel jsem nějaký takový bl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 
životy. Jo, tak jsem dostal život. Pryč odsaď z těch pásů, hrozný tohleto. Všechny zabiju. Já mu vlezu do jediný střely takovýhle blbý. Tak je nemůžu udělat jim já. Takhle trapně úplně. Tak to si radši vemu i tuhletu bednu. Co mi to dá? Mě to dalo život? Aha. Dobře. Tohle si taky. Šiši Mario. Kousek zbraně. Doleva jo, já jsem chtěl jít doprava původně. No nejde to. Rozprašovák je dobrý, ale... Dvě rány do něj musím dát. No ale jsem s tím, zdám se, nějaký bezbraný. Granáty. Je takový jako neúčinný hrozně. Jajajajaj. Vozejky, to je moje hlavní věc. Cíplo to, nechcíplo. Kam jede, co dělá, co to je? On se tady vysekal. A ten člověk si z toho vysedne klidně. To ne, já se tady nebudu bát. Tady prostě půjdu, jak správný kontrista. Ježiši. Dejte mi jinou zbraň, já už to nechci. Co mi to dalo, zase život nebo co? To už bych chtěl asi moc. Jenže ty granáty lítají strašně daleko a já pak nemůžu nikam mířit s nima. Tady jsem si něco odemkl, tak si to taky vemu. No konečně pořádná zbraň. Vedinka. Málem mi to přejelo hlavu. To jsem si už vzít ani nechtěl. Rychle pryč od vozejků. Chci mu něco jiného, že jo? Ne, dobrý, tohle je dobrý. Ten klíč si nechám. Koukám, že to nevyužiju tady. Jo, jednoho lítáka to sejmulo. A tady je zase výtah. Teď budou sami lítáci. Když tady nejsou žádný koleje, nadělá, tak tady budou lítáci, to je jasný. A nebo, no teď jsem to chtěl říct, nebo ty sypači. Ale oni naštěstí odjedou nahoru. Abych je mohl sejmout, no ale. Vypadá to, že nejsou tak nebezpeční, jak je tam nechám bejt. Tady budou lidi, to už vidím. Schody. Schody znamenají lidi. Bych těma nábojema víc šetřit, kdybych je zabíjel nějak systematicky, ale taky bych mohl kvůli tomu umřít. A já už si myslím, že nemám další připojení, takže musím být opatrný. No jo, lítáci! Je dobrý tady házet granáty, on je to trošku zamete taky. Změnily se barvy po stranách toho výtahu. Ještě bude nějaká nová grafika. Tady bude zase ten šácí robot. Nebo ne? Vypadá to, že jsem na tom stejném místě, akorát, že jedu dolů. Je to on. A teďka opatrně na něj. Mám silnou zbraň, takže ho zabiju hned. Tak. To se něco nezabije, když už umírá. Ale to vypadá, že to byl jenom takový obyčejný normální nepřítel. Pořád voda. A jdu furt doleva. Nějak vracím, nebo co?
klíče. Kolik mám nábojů? Neblbej granát. Ne, blbej, já toho se bojím. 90 nábojů. Jsem to vzal. Já jsem sebral asi něco někde umylem. No, hlavně, že to tak dopadlo. Tyhle ty dveře, to se mi nelíbí, z toho něco vyběhne, bohužel z toho něco vyběhlo. Toho bude víc. Nebo ne? Jiná muzika je. Hala? Jogura. To bylo celý, jo. Čekal jsem nějakou větší zradu teda. Jo, takových klíčů tady bude, tak to žeru. Počkat, žeru všechno. Oni mi chtějí sebrat plamenomet. Ale já to chci. Chci plamenomet i všechny bedny. No, tak já to bohužel musel začít žrát. Ale... O, sakra! No, tak teď musím... Teď se musím okamžitě zabít, no, to už jsem splnil. Tak. Tak bych mohl být nesmrtelný ještě, když dostanu tuhle tu obří zbraň. To bych chtěl moc. Rozprašovací granáty, nepřátelský. Přejede mě tank. Což se mi tady ještě stane? Jako kdybych tu zbraň nedostal, tak se mi nic z tohohle nestane. Takže to přežil. Ten zelený člověk. Kus salvu. Tady je nějaký páprda. Já jsem u něj měl zabrat. Ten parchán zdrhnul. Já tuhle zbraň nechci. Ztratil jsem kvůli tomu už asi 4 životy. Připojení. Jenom kvůli tomu, že jsem měl tu velkou zbraň. Kdybych ji neměl, tak jdu opatrně a všechno mám. Tohle vypadalo, že nějaký závěrečný páprda. Jdi pryč. On mi to hodil za obraz. No. Tak to bylo trapný. Jak může být dobrá zbraň to nejhorší, co mě potká? Hele, tohle je nejlepší zbraň. Plamenomet. A ty tady bude ten dědek. Já se bojím. No, už je to tady. Protože nestihnu ani zdrhnout. No, se tady, to jsem vlezu přímo do té rakety, no. To byl určitě závěrečný boss z celé hry. Vím, kde je jeden život. Věděl jsem, kde 3. No a všechno. Kdybych neměl tu velkou zbraň, tak bych měl teď ještě připojení a s tím bych ho uházel granátama třeba. Když už nevědějí, jak mě zabít nepřátelema, tak mi dají dobrou zbraň, abych se zabil sám. No. Takže opatrně, úplně stejně bych mohl hrát jako teď, akorát na konci neblbnout. Už netrefím ani ten satelit, nebo co to je tohleto? Netrefím to, on to prokličkuje mezi těma střelama. Tak počkat, tohleto byly granáty. Využiju, takže to nepotřebuju. No to je tenhle oheň už vůbec. Tohle chci. Ale tamhle vzadu byl taky plamenomet, jinak tady nebyly žádný životy, takže nic nechci. A byla tam ta obrana kroužící, že bych to tady vyčistil, ale já to vyčistím i plamenometem. Nevím už, co bylo. Rozprašovací granát. Nechci nic. Mám tuhle zbraň, jsem spokojený, až mi budou docházet náboje, nebo až dolezu k té jediné bedně, kde vím, že je život, tak tu si vám.
Parchante. A nebo až budu mít 4 klíče a bude tam ležet další. Prčit celý tak, ale možná někde byl život už. Krucinál. Už mám 4, takže musím odvírat. No, tohle je bezpečný kousek zbraně. Ještě útočí, když vybuchuje. A to mě zabilo, ne ten výbuch. Ten jeho posmrtný útok. Ještě to nebylo aktivní. Furt to není aktivní až teď. 2 plamenomety, to mi to sežralo. 25 nábojů, brzo budu odbírat bednu. Tady bude život za rohem, nahoře. Takže tohle radši nechci. Tady ne, ještě. Ne, ještě si to nechám. Tady žádný klíče nebudou na výtahu. Vidíme si granát, jen tak pro srandu králíkům. Ještě jeden. Uha. To není dobrý. Teď jsem nějak zaváhal. Jsem přemýšlel, jak to vyšetřit, no, vyšetření už dávno je, a vyřešit. Ale místo přemýšlení, jak to vyřešit, jsem měl přemýšlet, jak střílet. Taky není dobrý tohleto, to už to nejde tohleto. Až se to nedá hrát takhle trapně. Zase lidi, ty jsou nejnudnější, protože chodí furt takhle jednoduše jdou zabít. Tam rovnou nemusí chodit. No, toho tam nechám asi. Mohl jsem ho zabít, ale asi ho tam nechám. No, 0 životů, no tak to je pech. Máme nahoře život. Podle mých propočtů. Že by tady? 0 životů. Ne, tak tady. Tady je život, takže druhý. Ježiši, on žil. On se tam tak skrčuje, že vypadal, že nežije. Dal se 0 životů. Asi nepotřebuji pamatovat nic ani. No, ještě kousek zbraně. Tak teď už si můžu brát všechno. No teď už prostě nic. To ne, znova to musím dát. Tak já se zkusím připojit startem. Co je? To pauznu, jo. Selectem? Ne, to odmačkat to nejde. Takhle to nejde hrát, když tady prostě... To je asi druhý level, když prolezu dírou, tak je vždycky další level. Ve druhém umřít, takhle trapně. Takže teďka... Pořádná hra. Až do konce. Oni po mně ani nejdou. Jde o to vůbec umřít. Nemám to sbírat třeba. Třeba mi to dá životy. To by byl dobrý vtip. Dát na začátek takovýhleho divného nepřítele. Každý by ho zabíjel. Proč to beru ty granáty, když vím, že tady jsou? A pak by člověk zjistil, že když ho sebere, tak dostane život. Tady jsou házecí ohně, to nechci. Tady je roztrojka, to taky nechci, jenže já už mám moc klíčů. Čekaj, bych si to mohl vzít takhle. Pak si vzít to. Znova. Já moc taktizuju. Mám prostě jít po Karlovsku, všechno sejmout a všechno sebrat a hotovo. A sebrat si ten jeden život, který vím, kde je. A jinak vůbec nic neřešit. Jak to, že tady žiju, když nic nedělám? Co to má být? Zapte mě. Utečej, tank. Takže teď už opravdu, ale
teď už nebudu opravdu taktizovat. Ale zase předtím, když jsem bral ty klíče jako tak nějak později odvíral, tak jsem sebral dost beden, takhle, když to budu... Ne, ne, žádný životy. Prostě když je nebudu ztrácet, tak je nemusím sbírat. To je logický. Tak teď. Počkej, zkusím sebrat. Dejte mi to. To nejde ani sebrat. Já jsem se toho bál. To snad není pravda. První rána v celý hře mě zabije. Je to možný. Nezapte mě, já už se nedostanu nikam, ani z prvního vojáka nezabiju už. Ne, to už nedohraju. Ani nevím, jestli je tam to konec vůbec. Protože tady lítají ty plpci na začátku a zkouším, jestli jdou sebrat. A kvůli tomu umřu. A teď to zkusím znova. Protože já půjdu úplně na stranu, odkud oni odlítávají, oni se mě taky vyhnou a pak už budu hrát úplně normálně. Tak, poslední zkouška. Pojďte, zapte mě. Jsem to malém trfil. No, nezabije mě to. Ne, se mě to bojí. Tak to nevím, k čemu to tady je. Ale teďka už budu hrát normálně. Tady na začátku ještě vím, co sbírat. Takže to úplně nemusím ještě tady po Karlovsku hrát. Tady to taky, to je chodící oheň házecí. Nechci. Tohle je roztrojka, to jsem si mohl vzít, když tady je tolik klíčů. Tady je můj plamenomet, ho zabiju. Tak tamhle to sbírat nechci a jdu dál. No, teď už to půjde. Musí to být maximální soustředěnost. A nedělat žádný nový věci. Všechno po staru. I když je to blbě, to prostě po staru. Nevím, jestli tohle to chci, nechci to. Nemusí tohle. Počkat, já nechci nic. Já mám plamenomet a ten se mi líbí. A už je tady moc klíčů, takže opravdu si musím něco vzít. Tady bude tank. Musí na bacha. Chce vjet na hlavu. A nic. Ne, ne, ne. Radši ho tam nechám. To jsem úplně nechtěl, ale vlastně bych to stejně udělal. Tak a boss tady se ukáže. On není aktivní, já do něj tady střílím. Mrtvej. On vůbec nikam nedostřelí, ten je úplně bezbraný. Jak tady u něj můžu někdy umřít? Počkat. To pauznu. Musím něco zařídit. Tak jsem zpátky. Pokračovat stejně dobře jako doteď. Celý první level jsem pokračoval úplně excelentně. Jsem dokázal neumřít. Tak. No to bude tady to. Klíče tady nebudou, ale život bude až tam za rohem. Myslím. Já nechci myslet, ale teď ještě to je už poslední věc, kdy jsem myslel. Tak, tak budu výjíždět dělat.
normální granáty. Jsem hodil granát správným směrem, ale... A je to tady. Fuj. No, tady jsem měl mít ty granáty, které jsem na začátku nesebral, že je nechci. Ty rozprašovací. A ono to jde i bez toho, když člověk nezaváhá, tyhle hážou granáty. Ještě druhý prkno, ne? Ne, budou druhý děla. Toho nechám žít, tam se do toho motat nebudu. A lidičky. Mešiši, mi došly plamenomety. Jdu sbírat bedny. Mě to tady minule se mi to nějak vymstilo, že jsem ho tam nechal, ale to byly ty dvě. Když je jenom jedno, tak to tam nechat můžu. Tam nebude život, v té druhé bedně. Tak. A mi to dá ještě klíč. Mám druhý klíč. Takže to vyžeru všechno, tady nevím, co je. Rozprašovací granáty, tady je život. Mám tři životy, teda dva. A teď mám tři. Sakra tolik klíčů, já nechci tam odbírat. Nabít, vyžrát, sebrat, vyžrát a flusátko. No, tak jako dobrý tohleto, ale úplně tady k ním. No, lítáci jsou dobrý, když se ke mně dostanou, a já stejně se jim na dálku. No, maximum klíčů. Tak tady byl život, tady okolo toho rybníka, si pamatuju, tady půjdu nahoře lidičky. Nevím, jestli to bylo dole, myslím, že jo, nahoru jsem asi... Jo, čtvrtý život, tak se mi to líbí. Ale teďka chci i to nahoře, protože... nemám zbraní. Jo! Tak tady u rybníků musím sežrat všechno. Tak teď už jsem zase ve svých botách. Tady dlouho nic není, to je vždycky jak, jako... No, nebezpečný, nebo děsivý spíš. Ten parchan teď minule střílel tak strašně pomalu. Teďka okamžitě vypálil znova. Tak dejte mi něco. Oni mi nic nedali, jenom granáty, no. Mám zase fusátko. Tak hezky to šlo a ten blbej tank to zničil. No ale příště bych si to už zase pamatoval, už by to bylo zase lepší. Mě zmátlo, abych se ho normálně bál, ale mě zmátlo ten první tank, jak tam jezdil. Tak ten prostě vystřelil jednou, pak jsem právě čekal, že bude střílet dál. On nic, tak jsem myslel, že tenhle bude dělat to samý. A říkám to házím. Vždycky jeden granát do ksichtu stačil a hotovo. No, tak jsem tomu uvěřil a teď to dopadlo takhle. Ne, tady musím jít v prostředku. Já se tady furt bojím být vprostřed, protože čekám nějakou zradu, ale ona tady žádná nebyla zatím. Takže se vůbec nemusím bát. Šahací boss. Ten by měl být v klídku, jenže já mám fusko. Což nevadí, akorát to bude díl trvat. A můžu použít i granáty. No, aha. Tak to nebude díl trvat, s granátama ne teda. Tak to bylo dobrý. Vypadá jako, že se nic neděje, ale já jedu furt nahoru. Tak a rozsekám dveře. Vůbec není vidět, že to ničím. Zalezu do díry. No a tady taky někde bylo milion životů a taky nevím, a ještě nemám ke všemu klíče. Už mám. Mám. Už mi zbývá jeden díl té zbraně. Co
Sprašovací granát využiju. No, to je účinná zbraň. Nejenom, že se rozprašuje, ale... To má těch hodně projektilů, tak to zabijácky. Zničíme. Tady vyjede zase bozej. Bude otravovat. Máme klíč, to je dobrý, ale ty parchante, proč nestřílíš šikmo, když jsem čekal, že už budeš? Ne. Já to tam nechám. Je to jedno. Zase jsem sebral něco, nějakou blbost. Pořád jenom ty granáty mám. Nic jiného nezbírám prostě. No konečně, rozprašovák aspoň. Tak. Dva životy, jo. Všechny bonusy ztracený, tady v tom nepřehledném levelu. No ne, že by byl těžký, ale... Jo, prčic, to mě zabije zase. No ono mě to zabrzdilo. A nechalo to do mě nalíst toho nepřítele, no, tak co potom s tím? To nebyla moje chyba, tohle tentokrát. Já opravdu tu zbraní snad nechci, to je nejhorší nepřítel, tohleto, ta zbraní. Uvažuji, ty všudu kvůli té zbraní. No, se ani nic brát nebudu, nechám si jen ty klíče na příště. To má málo, nebo se mi to asi nevíde. Naschvály tady taková dlouhá čekací lhůta. No. Já se oddělá. Doufám, že já mám obyčejné granáty. Páne bože, no tak to mě rozhodně oddělá. Zpátky, tak. Umři, prosím tě. Udělej taky dobrý skutek jednou. Tak zhebneš už konečně. No, to je dost. Nula životů. Ale furt první jako nepřipojení. No jenže další životy už nevím, kde jsou. Asi už nepoberu, no. Ale furt dobrý. Opatrně, málem jsem hned zebnul. Tak, něco si tady můžu pozbírat. Rozprašovák. Jo, to je tenhle level. Že by byl život hned na začátku. Tady taky mám takový pocit, že někde byl život, že jo? To musím zkusit zežrat, no. Rozprašovací granáty, plamenomet. No, život to nebyl, no. Tady možná byl. A nebo možná nebyl vůbec nikde. Ty to prolítnu, to mě vůbec nezajímají ty dělá. Co ty tam opruduješ? No a tyhle ty bedny právě jsou tady úplně na konci, kde žádný klíč nikdo nedostal, tady jsou určitě životy. Oni chtějí, abych ty životy vyplejtval, teď musím házet granát. Tak. No minule jsem tady měl klíče, tady jsem sbíral. Tak si seberu i teď, ale teď nevím co, tady ten zádu. Uf, bylo mi to taky plamenomet, už jsem myslel, že mi to dá něco jiného. Tenhle blbej tank. Nesnáším ho. A tam za trest nechám, ale že tam bude muset bloudit do konce života. Jinak by to měl už dávno za sebou. Sakra, jak moc klíčů. Kousek zbraně mi to dalo. Ten
pavoukostrůjce. Jo, zadarmo. Zadarmo klíč. Mě to dalo tyhle dva klíče, nechci. Mám tuhle zbraň, jsem spokojený. 4 klíče. Já si to vemu. O prči, co rozprašovák. Plamenomet. Jsem na svým. Asi umřu, protože tohle je blbej nepřítel. Asi jo. A připojit se musím do prčic. No tak tady budu umírat ještě 100krát. Tady není místo. Prčic, no to co to... No tak já se prostě nikam nedostanu. Ale už bouchá, doufám, že to jako znamená, že zhebne. Dobrý. A nejenom, že je trošku poničený. No tyjo, celý připojení jsem tady vyplejtval na tom, jenom kvůli tomu, že jsem neměl zbraň, tohle je hrozný. Dobře, jdeme dál. Rozprašovák. Plameňák. Jsem na svým. Počkat. To je dost. Velký výdržnej. Tak tady je to s těma kolejema, takže aspoň budu tušit, kde co vyleze. A lidi. Mě jenom plejtvají náboje potom. Co blbnete? Skáču až skoro na hlavu. Pojede dělo. Toho tam nechám vlastně. Tady budou zase lidi, tentokrát to udělám jinak z téhle strany. Zajeď! Už by měl zdrhat, no. Další lidi. Beru to po dvou. Bych šetřil náboje. Se mi to teda daří. Prčit to moc rychle. Tak. 56 nábojů. A sypači. Nebudu plejtvat. Si s nima takhle pohraju. Fuj, granát. Naštěstí tam byl jenom jeden. Ty už tam nechám za trest žít. Já čekal, že vystřelí, takže mě to nevyděsilo. Já jsem čekal na to, jestli uvidím tu střelu. A jestli mám vůbec obtěžovat svou hejbání. A další výtah. A tady už vidím koleje. Dvoje. Takže třeba tady to sejmu. On přijede horem. Ne, to bych asi neměl vystoupit nahoru, abych měl trošku manévrování. On to nezeblo, dobře. Tak, počkám, až zdrhne. Teď dělej, kdo na to má čekat? A už máš konec kolejí. No. Tak, teď budou nový. Tady ale něco taky bude ještě otravat k tomu, protože to ne, nebo ne? Nebude. Dobře. Normální granáty, jsem si mohl myslet. Klíče. Budu žrát něco tady za sebou nebo před sebou? Mám 4 náboje, takže něco žrát musím. Kus zbraně. Jsou výbušný, neboli rozprašovací granáty. Tam je tady bedna a zatím bude ještě druhá bedna.
Ale nevím, co v nich je, no, hlavně, že vím, že tam je bedna. Uá, smrt! Ty, parchante, počkej. Tady máš. Nažer se. Tak. Teď jsem toho dole odprásknul, konečně jsem to viděl. Zkusím tohle druhou. Dobrý, plamenomet. Sakra, počkat. Můžu se podrbat. Nula životů. Ježíš, tady budou ty děla všude. On zmizel. Já ho chci zavraždit, on si zmizí. Vyčištěno. To vypadá nebezpečně a přitom je to v pohodě. Tam je zase nějaký tank určitě. Moc klíčů, já se nechám na potom. Třeba na teď. Ne, oni chtějí, abych si to vzal. Jak to tady bylo? Jsem nechtěl, chtěl mít ten plamenomet a myslím, že jsem to sebral a on tady plamenomet byl, ten druhý někde. Já to asi seberu taky. Taku zbraně. Já jsem koukal, co mi to dalo do prčic a nějaký granáty zase. A nevidím, že mi vyjel do ksichtu. Já nevím, kdyby tam ty věci... Kdybych je, já, jak říkám, kdybych nemyslel, že si to pauznu, tak prostě se tohle nestane. By mi bylo úplně jedno, co seberu. A neřešil bych, co jsem sebral. To je všechno kvůli tomu, že když odevřu tu bednu, tak tam není vidět, co to je, až když to seberu. No, a jak zabiju teďka toho druhého, to mi řekne kdo. Dejte mi bednu nějakou. Nepustěj zpátky. No, tím plamenometem bych ho zamet jako minulé, že... Já ho moc nezametu. No. Ještě mu vlezu do rány, když už jako, kdyby se i netrefil, že jo, tak... Nula životů, jedno připojení, jo. To s tímhle se potřebuji dostat do konce, abych se tam na konci mohl připojit u toho bose. Tam ani nedolezu, no. Všechno to zkazilo jenom to. Všechno zkazilo jenom to, že jsem se díval, co jsem dostal. A já jsem dostal ty blbý granáty, protože zbraň jsem nedostal, kousek zbraně jsem nedostal, život jsem nedostal. Tak jedině ty granáty, no. A ještě mi zabije tank. A ještě mi zničí všechno. Celý připojení mi zničil. A s tímhle bych to ještě taky mohl dohrát, kdybych nestratil žádný život. No, že už zase nevím, co je tady. No, tohle mě minule taky zabilo okamžitě. Já nemůžu střílet a házet granáty zároveň. Jako mačkat. Že jsou ty bosové tak lehký. A když střílím a házím do toho granáty, obě tlačítka najednou, když mačkám, tak to buď hází granáty, nebo střílí. A když je hodím a pak střílím, tak to jde. Já zase chodím na kraj furt, zvyklej. Ale ještě tady nic není ke všemu. Tak, další level. Jo, to je tohle, jak tam budou ty jezdící pásy, tak to jsem přežil úplně, tak to nepřežil. Tebe jsem si pamatoval. Tohle asi takticky nepůjde, protože na těch pásech je jich nekonečno a jak je tam nekonečno nepřátel, tak to je špatný. Leda, co takhle to proběhnout úplně jako po Karlovsku? Dotknout se tady prvního nepřítele a umřít, taky šlo. Ne, žádnou zbraň mi to nedá, třeba plamenomet. Tak mu do toho vlezu, život mi to dalo, aha. No, to je co. Tyhle ještě hážou granáty, tyhle ty rozprašovací. Dva životy, ale já jsem sebral dva životy. Během toho, co jsem běžel, ježiš, přejede tady ten blbec.
No, až teď dostanu zbraň, no. Mohlo to. Hele, život, třetí. Tři životy v tomhle levelu jsem dostal. Je to možný. Dobře, tak se nic neděje, Všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku. A už vidím z další zradu. Zbývá mi poslední část do té mega zbraně. A to pak umřu. Takže až si to seberu, tak vůbec, jako kdybych to neměl, pomalinku půjdu zase. Naštěstí nemám klíče, takže to mít nebudu. Fuj, aj. To je nějaký výdrž. Ježí, co to děláš, ty blbče? Musím zalíst, rychle ho oddělat. Já rychle půjdu k němu. On si přece nehodí granát na hlavu. Když vymýšlím taktiku, jak na něj, tak on si drze zmizí. Dvě rány do něj musím nějaký tvrdší, nebo se to děje. Třeba tady bude plamenomet. No, oni zase zmizeli. Já je budu asi mizet tímhle způsobem. To už nevím, tu bednu, že ne. Nevím, já už nemůžu. Jenom je jí vidět, aby mě nelákali. A teď jsem vymazal tyhle lidi, že jo? Já budu vymazávat všechny. Do nich taky nestačí jedna rána. Milion klíčů. Vozejky ne, tady bude ještě lítat. Ty tady budou nahoře. Já je vymažu. Počkat, já mám ty lepší granáty. Jsem ho chtěl zabít, jenže ono mi to zase nestřílí, no. A zabil jsem ho. Chci úplně někoho jinýho, já jsem chtěl toho na vozejku zabít. Tak bude zabít granátama. Pojede vozejk zase. Jak to, že žiješ ještě, ty parchante? Tak. Tohle nechci, to mi dá zbraň určitě, nebo život, já nic nepotřebuji. Se to hezky. No, byli hodní, že na mě nestříleli. Nechali se zabít. Sakra, došli mi náboje. To je blbý. A ještě mi sem dali klíč, takže... A oni nesou vestu, proto do nich musím dávat dvě rány. To předtím neměli. Co mi zdá. Pořádný zameták. Milion klíčů. Prčice. Nechci. Ne, já chci hlavně přežít. Takže i když mi dáte 10 klíčů, já si to nebudu brát, protože oni mi dají tu velkou zbraň. Si umu až na konci. Když by tady mohly být životy, no, kdybych si to pamatoval, nebo to věděl, tak je to potom o mnoho lehčí hra, když si to tady můžu brát všechno. Ale tak, takhle to mám těžší a musím to dohrát s tím, co mám. Tak co bude tady? Občas hodím granát, on to trošku zamete něco. No, tyhle ty sypači, tak to vyměl v pohodě. Tam nahoru, aby měli nějakou zábavu. Nic to netrefí, jak tak koukám. No jo, jednoho to sejmulo. Budou určitě lítáci. Schody. To musím sem. Nevím, mezi sebou velký mezery. Já se bojím je tam nechat. Abych je zabíjel po dvou. Proč jsem na blbý straně teďka? Nebude tady zase ten šahací robot, jak jdu doleva. Jestli to už není ta cesta zpátky. Počkat, ale to je všechno mise 1. A když zabiju toho bose, tak mi to napíše. Gratulace, proč jsem nešel nahoru. A teď mise 2. Nevím, jestli to byla mise 1, nebo prostě jenom mise celý hry. Asi celý hry, to by bylo dost divný, kdyby takhle dlouhá hra s několika bossama byla první mise teprve. No jeden život, to už nevidím dobře. No, ještě tady tenhle blbou. Vlastně nemám to, no, kdybych měl tam ty granáty, jak by se hned zhebnul a teďka to bude horší. Mě to dělá. Ty dva životy, to je minimum. Jak to, že na mě šáhnul, když nemá vytažený pazoury? Nula životů. Ještě méně než minimum.
A budu házet jenom granáty. No to stejně nestřílíš, tady mačkám jako blázen. On mě zašáchnu. Takže to nedám, no. Game over. Ale časem bych to dal, to je zase taková hra, která se dá naučit a dostat se dál. Ještě to jde pro dva, určitě na jednou, to ani zkoušet nebudu. Ale nejvíc teda, jako... Asi bych na tom kritizoval jenom jednu jedinou věc, a to, že když jdu šikmo a jsem u zdi, takže se zaseknu a nejedu po té zdi. Když takhle zeď. A já jdu šikmo, tak se takhle zaseknu, místo abych takhle jel. To mě stálo občas nějaký život. Ale zase nebylo to tak strašný jenom na začátku, když jsem to nevěděl. Ale pak si na to musí člověk dávat v nějakých stísněných prostorách pozor. A to je blbý. Ale jinak dobrý. Připomíná mi to kontru všim. Nevím, jestli z jakého roku je kontra. Ale je to hratelný. No. Ty bossové jsou divný z toho důvodu, jako je dobrý, že jdou rychle zabít. Takže neotravujou. Ale je divný, že oni pořád útočí, i když zrovna vybuchujou. To je divný. A potom to, ta zvláštnost s těma věcma, který sbírám. Že já to musím jako tak z dálky odemknout. Vlastně nevím vůbec proč, jo. Proč to prostě rovnou neseberu? Když to odemknu a neseberu to, tak proč bych to dělal? Když stejně nevím, co tam je. Takže je to spíš na takový zapamatování, že musím si zapamatovat, kde jsou ty životy v těch bednách. Ale myslím si, že když se to člověk naučí, tak ty životy vůbec ani nemusí sbírat potom. Ale aspoň ty zbraně, aby viděl. Protože s tím fusátkem se to moc nedá. No a jinak parádní hra. A jak... Já se teda ještě podívám, jestli ty vojáci na začátku nemají tu vestu. No, takže to mise. Ne, mise je první. To bych chtěl moc. Tady to nevím, co má znamenat, že tady lítají tyhle ty satelity. A bojej se mě. Čemu to je? Jen tak prostě. A tady ty vojáci zelený nebudou mít vesty. Ukaž záda. No nemá. Když ono to bylo vidět, když běží třeba nahoru. No. A tyhle ty taky červený nemají. No a stačí jedna rána. Když to tam už ne, tam už měli vesty. A jaký zajímavý. A ty granáty podle mě lítají moc daleko, že se to nedá pořádně vyměřit, jak jsem blízko u konce obrazu. Nebo jakože to lítá až ke konci obrazu. A asi, jako zase dá se to díky tomu využít, že když je někde daleko nějaký nepřítel, když mám ty rozprašovací granáty, takže mu to tam hodím a ono to zamete. Občas se dá využít i to, že když odejdu dál zase zpátky z toho obrazu, když je tam někdo zakempenej, tak ono je to vymaže a zmizej. Takže to je taky dobrý. A vlastně tím, že si musím zapamatovat, nebo jako nemusím, ale je dobrý si zapamatovat, v jaký bedně je co, nebo hlavně životy a co potřebuju ty zbraně. Takže potom je to mnohem snažší to odehrát. A jestli, jako já to zkusím teda ještě pro ty dva. Podle mě budou oba na jedný obrazovce. Jasně, no. To musí být úplná řežba. Nevím, co tyhle satelity teda. Co to znamená? No a ta zbraň obrovská, co vždycky složím a zabije mě to. Tak. To je zajímavý bonus, ale já jsem s tím nikdy vždycky nepočítal. Ale zase, jo, kdybych si pamatoval, kde jsou ty části těch zbraní, v těch bednách, tak si to můžu načasovat a použít to třeba na toho bosse. Třeba na ty vrtulníky, to byl nejtěžší boss, protože tam nebylo vůbec místo, kam můžu utíkat. A ještě střílel takový obrovský projektily, takže to bylo... Takže mi to tam sebralo celý jedno připojení. No. No tady třeba tenhle ten střílí takhle často. Ale tam ten, co jel dolů, ten prostě vystřelil a pak se na to vykašlal a jsem mu to uvěřil a pak mě to stálo život. No. No, takže pěkná hra. No, určitě doporučuji všem kontristům, i když to vypadá úplně jinak než kontra, není to z boku, ale z hora. Ale pořád mi to tak nějak připomíná. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. A vybrat si hru na přání, jako to udělal Martin tady.
s touhle hrou Heavy Barrel. A příště se uvidíme u dalších retroher.